Jsem na Zelené hoře u Nepomuku v Plzeňském kraji a za mnou můžete vidět vstup do vlastního prostoru celého toho kopce, zvaného Zelená hora. Na jehož vrchu je zámek a v tom zámku byly jednoho sichravého podzimního dne roku 1817 nalezeny dva zašlé pergamenové dvoulisty, které následně byly a jsou označeny jako takzvané rukopisy zelenohorské. Ten stav současný vlastního zámku je minimálně velmi neutěšený, a to ještě kulantně řečeno, což platí i pro celý ten areál. Jak můžete vidět, tak mimo tu otevírací dobu, tak se ani nemůžete dostat do prostoru celého toho vlastního kopce. A v poslední době, tedy myšleno v létě roku 2024, tak tedy i poměrně dost návštěvníků píše své velmi rozporuplné až negativní dojmy z toho, v jakém stavu se nejenom zámek, ale vůbec i ten celý areál nachází a jaké peníze se tam za ten vstup vybírají. Takže současný stav Zelené hory není tedy příliš uspokojivý a uvidíme, co ukáže budoucnost. Každopádně i zde, stejně tak jako ve dvoře Králové nad Labem, je opravdu velmi mnoho dalších zajímavých a pozoruhodných míst a památek, na které se spolu podíváme. Přímo pod Zelenou horou se nachází velmi povedené barokní sousoší Piety. Je z roku 1741 a nechal ho udělat tehdejší správce zelenohorského panství, pan Josef Lidl. Psal se s Y. Naproti sousoší Piety stojí tato velká boží muka, která jsou památníkem anglických vojínů, kteří zde padli v bitvě roku 1620. A tady tato boží muka, tento památník, byl postaven někdy kolem roku 1800. Na cestě od Zelené hory do centra Nepomuku naproti historické budově hostince, který mimochodem stále funguje, tak se nachází něco opravdu unikátního a jedinečného. Je to takzvaný pamětní kámen českého národa z roku 1805. Uprostřed kamene můžeme vidět vykukovat hlavu lva a na stranách má potom pochodně a konečně dole je nápis pro český národ. Jak moc si místní této památky váží, ponechám plně na vašem posouzení. Další památkou na cestě ze Zelené hory do Středa Nepomuku je barokní socha svatého Jana Nepomuckého, jak jinak, že už jsme v Nepomuku. A tenhle ten svatý košilatý, jak mu naši předci říkali, je zde od roku 1748 a pravděpodobně ho tady nechal zbudovat jako úlitbu bohům v uvozovkách jeden z majitelů místní usedlosti. No a vedle Nepomuckého se nachází prastarý posvátný pramen.
mezi nejkrásnější budovy v Nepomuku patří tato nádherná budova Zelenohorské pošty z roku 1672, kdy původně tedy byla postavena hejtmanem jako jeho sídlo, ale v té její více než již 350leté historii sloužila nějakých 150 let jako pošta, takže z toho důvodu se jí dnes říká Zelenohorská pošta. Jak můžete vidět, tak ten štít je nádherný, klasicistní, bohatě ornamentálně štukovaný. Uvnitř je zase celá řada původních barokních prvků a celé to vlastně tvoří areál. Je ještě řada hospodářských budov a je to skutečně unikátní a nádherná stavba. Dnes na Zelenohorské poště sídlí Muzeum veteránů, což určitě není, kdo ví, jaké důstojné využití tohoto objektu. Nicméně aspoň zde něco je a objekt je evidentně udržován a nějakým způsobem se opravuje. A takhle to vypadá na dvoře. Svažité a poměrně velké náměstí Nepomuku lemuje celá řada historických budov, mezi kterými se zde různě vyskytují nádherné sochy a dole na náměstí je potom kašna. Opravdu nádherná barokní kašna se sochou Panny Marie, která patří určitě k těm nejhezčím jejím sochám. Stojí rozhodně za pozornost, je to mistrovské dílo. Náměstí dominuje rozlehlá budova piaristické koleje z roku 1707. Před budovou piaristické koleje se netyčí překvapivě socha žádného světce, nýbrž je zde pomník padlým ve druhé světové válce a ten, kdo je na jeho vrcholu, je první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Přímo pod náměstím se nachází kostel zasvěcený překvapivě svatému Janu Nepomuckému. No a tento kostel je skutečně mistrovským dílem, protože je postaven podle návrhu architekta Kiliána Ignáce Dinsenhofera, což byl jeden z těch vůbec nejvýznamnějších barokních architektů. Takže kostel rozhodně stojí za pozornost. Dle té křesťanské legendy má tento kostel stát v místě, kde byl původně rodný dům svatého Jana Nepomuckého,
což je samozřejmě pohádka, která nemá nic společného se skutečností. A je to celé stejné falzum jako celý život svatého Jana Nepomuckého, tak jak je nám vykládán. A za pozornost rozhodně stojí také vedlejší secesní dům, který je hned vedle kostela, s jeho nádherně zdobeným štítem. Nějakých 250 metrů od kostela svatého Jana Nepomuckého se nachází další barokní skvost, a to sice kostel svatého Jakuba staršího, který je zde postaven na místě ještě mnohem staršího románského kostela, před kterým zde stála významná slovanská svatyně. Z toho románského kostela tak se zde dochoval ještě jeden portál, jinak to bylo následně zgotizované a ta současná podoba je tedy barokní. Kostel se nachází na nádherném místě, na návrší, odkud je i hezký výhled do kraje, a rozhodně stojí za to i tento areál navštívit. Teď jsem potkal někoho místního, kdo by nám rád něco řekl. Povíš nám něco? Ano? Jak pak se ti tu žije v Nepomuku? Co? Tak a nyní jsem na druhé straně Zelené hory, tu můžete vidět za mnou, ve vesnici zvané Klášter. Ten Nepomuk se nachází jižně pod Zelenou horou a Klášter severně. Klášter, jak už název sám napovídá, tak je odvozen od kláštera, který zde byl v minulosti, ale už není. Zůstaly z něj romantické ruiny a jednalo se o starý cisterciácký klášter, který zanikl v 16. století. Thank you.
kaple svaté Markéty, která se dnes zde v klášteře nachází, tak je jedinou původní dochovalou stavbou z onoho cisterciáckého kláštera, která byla tedy roku 1861 přestavěna do té původní podoby, ale celé to jádro a celá řada prvků je původních a stejně tak část té hřbitovní zdi, která zde je, tak je z toho původního kláštera. A můžeme si na tom hezky udělat představu, jak ten původní cisterciácký klášter byl skutečně rozlehlý. Je zde úplně jiná atmosféra než v Nepomuku. Naprostý, nádherný klid. Je to, jako bysme se octli doslova v jiné dimenzi, když se sem dostaneme z toho Nepomuku. A určitě bych vám doporučil návštěvu jak toho Nepomuku, tak i tady kláštera. Je to opravdu kousek. Je to všechno v bezprostřední blízkosti té Zelené hory, která vlastně tvoří ten středobod těch nádherných míst. Je zde celá řada a opravdu stojí za to si to všechno projít. Tak já se s vámi pro tentokrát rozloučím a budu se na vás těšit u dalšího vysílání po stopách rukopisů. Tak ahoj. Thank you.